Dobrý den, jmenuji se Blažena Pilařová a v letošních 30. volbách do Evropského parlamentu kandiduji za stranu Pro evropské blaho. Nebudu vám, vážení voliči, lhát. Evropa je na pokraji krize. Veškeré jistoty nabité během těch pár let se ztrácejí. Ptáte se proč? Proč se vlastně jmenujeme Evropská unie? Protože jsme Evropané. Cítí se všichni Evropané být Evropany? Nikoliv. Statistiky společnosti Median ukazují, že pouhých 14% občanů EU se primárně považuje za Evropany. Dalších 78% se považuje za příslušníky určité evropské země a zbylí se necítí být s Evropou nijak zpěti. Průzkum dále ukázal, že 75% občanů se cítí být v Evropské unii diskriminováno. 75%. No nemyslíte si, že je to velká diskriminace? Až složím 25.5.2020 svoji přísahu, začnu se aktivně zasazovat o opětovnou evropskou integraci. Kladu si za cíl především propojit všechny země Evropské unie a zasadit se také o to, aby se neopakovala smutná čísla ze statistik. Občané všech zemí EU si budou moci koupit všechny výrobky všech členských zemí v jakémkoliv obchodě, v jakémkoliv zemi. Budou vydávány společně s domácími výrobky. Jako příklad si uveďme lečo s haluškami nebo šněčí špecle. Protože největší kritika na potravinářství přichází z Německa, nařídím povinné skladování klobás v každé restauraci. Další změny plánujeme uskutečnit v dopravě. Vzhledem různorodému charakteru evropských silnic musíme najít společné pojítko, které umožní řidičům všech členských zemí EU se správně orientovat v jakékoliv členské zemi. Mezi mé konkrétní plány patří vybudování speciálních parkovacích míst pro sobí a psí spřežení a speciálních jízdních pruhů pro britská motorová vozidla. Volby do Evropského parlamentu jsou příležitostí, jak změnit věci k lepšímu. Je to vaše příležitost změnit věci k lepším zítřkům. Přijďte tedy 25.4. roku 2020 rozhodnout o své budoucnosti a dát jí správný směr. Volte stranu Pro evropské blaho.